25 let. Podnikatel a synek šikovny z Ostravy. Milovník tetování a až z daleké šumné Ostravy ze Stodolní přijel Jan Berky Bernacký! Co očekáváš od fackované poprvé v Česku? Tak já očekávám výhru, určitě. A myslím si, že to bude sranda, protože je to něco, co jsem neviděl, že by tady ještě bylo, tak jsem si řekl, proč ne? Ještě poslední otázka. Máš za sebou už nějaký jakoby zápas, ale já nevím, fackovaná před hospodou, v hospodě, nějaká bitka, něco takového? Prošel jsi s tím někdy? Úplně to nevyhledávám, ale občas jsou na nějakých festivalech situace, kdy prostě k něčemu menšímu dojde, ale není to něco, co bych jako vyhledával běžně. Super, děkuju moc. Pojďme přivítat jeho protivníka. Dámy a pánové, kategorie do 90 let. 27 let, mladý to kluk. Je to kluk z Prahy, takže Pražák. Velmi společenský, má rád sport. Je nezadaný. Hledá přítelkyni, takže možná třeba tady fotografka v první řadě, blondýnka, bude mít se svým tělem velkou šanci. Jak tady píše, on má také velké tělo. A pro jeho představu je i dokonce na seznamce a má i Tinder. No tak to je hezký. Dámy a pánové, Jakub Hošek! Co ty a bojové sporty, co je vlastně tvůj koníček, taky máš pěkně namakané tělo, co ty děláš? Já od 14 let boxuju, teď se připravuji na profi zápas 5.4. Můj první profi zápas boxu a jinak amatérský zápas mám kolem 30 zápasů. Kolik? 3000 zápasů? Ne, kolem 30. Jo, promiň, tady je blbě slyšet, ale já jsem si říkal 3000 zápasů. Jsem se právě proti Ostravě za Spartu a takže Ostravě moje nenávist, velká nenávist. Baník, pičo! Jo, to musíme. Co, kdo, jaká Slávie? Vyveďte ho, jo, prosím vás. Tak, nechceš to vzdát, nechceš odstoupit normálně? My to jako budeme v pohodě. Můžeme rovnou dát fackovanou, klidně tady teď, hned, mě to jedno. Klidně teď hned, jo. Ne, neblbněte, kluci, neblbněte, to zase by psali, hele, bez pravidel, rozumíš, není to rozhodčí, není to sanitka. Necháme si to, kluci, na náš gala večer. Jasně, kšeltovka dolů. První, že by pusinka, ano, francouzský, ne, to asi nebude. Dobrý, OK. Kluci, otočíme se na naše novináře a uděláme nějakou pózičku. Bicáky, tricáky, nebo nádobíčko. Super, děkujeme moc. Jakub Hošek, Jan Berny Bernacký. Díky, chlapi. Kategorie do 90 kilogramů. Dámy a pánové, připravte se na show, kterou Česko ještě nezažilo. Ano, v dubnu budou lítat facky, a to rovnou v O2 Univerzum. Populární fackovaná přichází. Těšte se a sledujte náš Instagram redface.cz. Redface.